Pokud někdo vytvoří zajímavou hru, je v pořádku, že se výváři inspirují. Občas se to dostane i do fáze, kdy jen danou hru trochu předělají nebo jednoduše ukradnou. Proto se společně podíváme na top 5 videoher, které by se daly označit za krádež. The Great Giant Sister. Mario byl a taky je definicí pro žánr skákaček, tak bylo jasné, že se plno lidí bude chtít na této hře přiživit. V Německu to ale studio Time Warp Production vzalo trochu vážně a udělalo prakticky totožný klon, který vypadá jako datadisk do Maria. Výváři se snažili některé věci poupravit, ale jak vidíte, moc jim to nevyšlo. Pokéball Training. Pokémon Go byl za své doby neskutečný hit, kvůli kterému lidi byli schopni obětovat život. Úspěch byl tak obrovský, že se výváři snažili vydělat na tomto novém fenoménu. Udělat takovou hru ale není tak jednoduché a musíte vychytat všechny mouchy. To se ale čínskému studiu moc nechtělo, takže radši všechno ukradli a předělali. Lenost šahala ale až do takových extrémů, že kradli i vzhled Pokémonů a jen je lehce upravili. Fortcraft. Fortnite je další z řady masivně úspěšných her, tak je vždy dobrý nápad se na popularitě přiživit. Název Fortcraft je sám o sobě strašně napadivý a to jste neviděli gameplay. Jedná se o takový low budget Fortnite. Můžete zde stavět, těžit, střílet, lootovat, tak jako ve Fortniteu. Jenomže to má jeden maličký háček. Hra vypadá opravdu strašně. Fortnite je hra zadarmo, takže nechápu, kdo by vůbec přemýšlel nad hraním něčeho takového. Legend of Titan. Čína ukazuje autorským právům prostředníček a dokazuje to i tahle střílečka Legend of Titan. Jedná se totiž o totální vykradačku hry Overwatch od Blizzardu, a to včetně copy-paste postav, map, schopností, UI. Zkrátka vykradla všechno, co se dá a udělali z toho mobilní hru. K této hře ani nemám co říct, protože se jedná prostě o mobilní verzi Overwatch, ještě k tomu s dementním názvem. Final Combat. Final Combat je mým favoritem, protože vykrádá hru, co je free to play, což mi moc nedává smysl. Hráč se může chopit klas jako je Spy, Soldier, Pyro, Medic a Sniper nebo Heavy a utkat se na cartoon bojišti se šílenými zbraněmi. Že vám je to povědomé? Jedná se o rip-off známé hry společnosti Valve Team Fortress 2. Můžete si zde kupovat hetky, zbraně, skiny a podobně. Odkudže tato originální hra pochází? Už jsem tuto zemi dvakrát zmínil, takže to snad stačí. Další zajímavostí je, že grafika se naklání spíše ke hře Battlefield Heroes, a to díky postavám, které jsou podobné. Pokud máte v Team Fortress 2 rádi nějaké zbraně, šup do toho, protože se zde budete cítit jako doma. Ale u téhle hry zkrátka nechápu, proč bych jí měl hrát. Your death is sweet to me, like love is sweet. Tohle je pro dnešní video všechno. Znáte nějakou vykradenou hru? Myslíte si, že jsou takové kopie v pořádku?